jsi tu nová? Ano, přicházím z West Hills. Já jsem Lacey, to je Harper. Začátek velkého přátelství? Asi toho máme dost společného. Nebo spíš velkých potíží? Nelíbí se mi, jak se chováš, když jsi s ní, Lacey. Jako bys neměla co ztratit. Něco je tu špatně. Já jí nevěřím. Harper! Smrtící přátelství. Lacey je jen moje kamarádka. Premiéra v neděli večer na Prima Love.